Tento víkend nás čekala výzva. Dát 200 po sobě. Tu první Boubín Libín kleť už máme za sebou. A teď jsme měli jeden den na přesun do Míšku pod Brdy. To je fakt super. Padli si do oka. Posláme společně pohybem z republiky. A už se tu podpisuju. Další na podpise je takzvaný Závišov. Do místní Sokolovny, kde bylo zázemí závodu, jsme dorazili v neděli kolem 5 odpoledne. Tak to se taky podepíšu. Stihli se ještě občerstvit a taky trochu prospat. Hele, každý prostě doopravdy je originál. Krásné. A za dokončení obou stovek máme přislíbený extra pohár. Není to nic složitýho, je to všechno značení, co dokáže. Uvidíme. Startovalo se minutu po půlnoci 28. října z krásného zámku v Míšku pod Brdy a měli jsme to i s českou hymnou. Takže tentokrát se jdeme projít po Brdech. Díky nevelké osídlenosti a taky díky vojenskému využití dnes i v minulosti jsme se mohli těšit na neporušenou přírodu, krásné vyhlídky a vedle toho na vojenský prostor z bunkry. Chvíli po startu se před námi objevila krásně nasvícená alej Máří Magdalény. Takže to máme i zvykladen tady. Nad klášterem Skalka. Po trošce bloudění se asi po 8 kilometrech před námi zjeví také rozsvícená rozhledna Korunka, na jejímž vrcholu byl kontrolní bod. Hoď, hoď. Vašou kontrolu, nezapomeň. A další je na vyhlídce Hvížděnec. No a ještě Jirka Hofmann. Tady asi na 14. kilometru nás překvapil s kontrolou. Dokonce měl pro nás i malé občerstvení. Ahoj, anebo máme zázvorový čaj. Trasa nás táhla mimo značené cesty, místy nebyla poznat, kudy vede, a tak jsme opět trochu bloudili přes přírodní rezervaci Hradec. Na studeném vrchu byla taky super občerstvovačka. Kluci tady všechno museli natahat ručně v malém vozíčku. Tak, máme za sebou noc, zase celkem dole, bylo teplo a úplně ticho tam bylo, taky zase. Jsme na druhé stovce, Brdech, tady moc pěkné, unava už je teda znát, přece jenom už jednu stovku máme za sebou. Co bude na snídaní? Maženice, paráda, teda. Čajík, groček. Co vám chybí, chlapi? Jako? Na vrcholu hory Plešivec je opravdu nádherná vyhlídka čertova kazatelna, která nás zastihla v brzkém ránu. To nám tak krásně se rozbřesklo na to, že? Počasí nám opravdu přeje a my se přes malou obec Křešín a dále už vojenským prostorem ocitneme u romantické zříceniny hradu Valdec z poloviny 13. století. Myslíš, že tu jezdili tanky? Přes bývalé vojenské letiště z druhé světové války se dostaneme k naučné stezce Jordán, což je bývalá vojenská dopadová plocha se zachovalými bunkry. A díky slunečnému počasí máme také úžasné výhledy. Má to tady takovou zvláštní opuštěnou atmosféru.
Ohrazenici nepohrdneme nabízenou pauzičkou na pivo, protože je opravdu teplo a voda rychle ubývá. A zdraví. Ahoj. Tak pomalečku končíme. Ještě 12 km a nějakých pár set metrů k tomu. A myslím si, že můžeme být spokojení. Zatím máme 15 a půl hodiny, tak snad nějak za do těch 3 hodinky maximálně, že ještě půjdeme. Asi myslím, že méně. Uvidíme, že se někde nesekne ještě. Ale teď už je to jedno. Po 92 km jsme pořád schopni běžet. I když je to druhá stovka za sebou po v jedním dnem odpočinku, v jedných teniskách, s jednou hulkou. A tak no. Super, jsem spokojený moc. Čaute. Ahoj. Jak to bylo? Ahoj. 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 Žal v Ameriku. Dali jste to. Jsme tu. Ale tak. A to je ještě pro tebe, kamaráde. Děkuju. Brdy? Ty brďo.